Mně se líbí bob a hlavu moudrá zlob se zlob. Ta láska to je síla. YouTube video, bacha, děláme. Jak přesně, jak to říznem? Takhle to říznem nebo takhle? Takhle, takhle. Cože? Chceš mít views, tak přidám. Jo, chci mít views, tak přidám. Jak to říká Creep? Mrskni tam odběr. Takže takhle nebo takhle, jak to chcete? Tak. Kdy si už zvykneš? Takhle, dobře. Hele, kakaový bob, který ukáž, přátelé přivezli z Galapa. Ne, ukazuješ to ale na kameru. Ne, to ukazuju tamhle na kameru. Tamhle na kameru. To jo. Takže takhle jdeme na to. Vím, jak se to video bude jmenovat. Táta, uřízne si prst. No to je možný, počkej, to jako nikdo neříká, nebo že to tak neskončí. Kucháme boba. Nic nevidíme. Ne, kucháme vidíte boba to? Se to bude jmenovat. No kuchám teď boba? Jo, teď jo. Bude se to jmenovat kucháme boba. Kakaového. Kucháme boba. Kucháme boba, zatím, co to bylo? Zatím součet prstů, dobrý, ne, za tohle dostaneme odměnu. Máš 6 prstů, teda 5. Zatím dobrý, but not gonna lie, mám dost prstů. Jaký je ještě ta hláška, ty jsi to říkal, Dave, jak to bylo? How you dare, tak bacha, abrakadabra. How dare you, jo. How dare you. Aha, to vypadá. To jsou ústřice. To nejsou ústřice, to jsou kakaové boby. Já to chci zkusit. Moment, hned to bude. To teď si ufiknu prst. Já to chci ochutnat. Nevidíme ten ufiknutý prst. Zatím dobrý. Zatím dobrý. Dej na to závěr. A tohle jako budeme jíst? Jo, všichni, povinně. To se žvíká. Zde prosím. Já si chci taky čuchnout. Tak si musíš to obejít, ať chceš v záběru vidět. Zde čuchací záběr klíčový. Je to takový jako měkký blbrat. Foj. Je to takhle dobrý, vypadá bob. Tak jdem to ochutnat. Počkejte, já nemám. Já jsem předtím studoval, co se psalo na webu. Jak to je začal? Je to nedobrý, ale strašně zdravý. Tohle je kakao, je nedobrý. Ale ta dužina kolem je dobrá. Je to sladký. To je dobrý. No, připomínky se, ano se. No, to bude. Recenze. Boby, je to nechutný, ale dobrý. Já jsem to rozkousl. Vevnitř. Je to hnědý. Vevnitř to není rozkousl. Tady ta ruka zřetelně vidíte, jedna z maminek, drží se zpátky, jo, a by nebyla v záběrech, ale jakmile má ochutnat, tak jde na to. Jo. Mami, to je fakt dobrý? To je dobrý. Je rozkousnout normálně, to je dobrý. A to už mi přijde, No tak kakao je hořký. Já mám rád kakao s cukříkem. Aniško, pojď to ochutnat. Recenze z 10 z 10. No pak, jako pochvál, a rozkousl jsi to taky? Tohle to je pátý už. Nekecej. Je hlavně předtím. A že to je dobrý? Jo. Tohle to vypadá vevnitř. To bude se ty sem. Detailnější záběry. Musíme udělat asi. Musíme udělat asi. To je takový to, že to rozmáčkneš. Jo, ty zvuky. No, takhle. Jo, počkej, ale to musíme k tomu dát mikrofony, aby jsme to natáčeli pořádně, takovýhle zvuk. Počkej, ne, na to se musí dávat mikrofony. Tato musí být mikrofon, to takhle jako na divoko, jak to děláme, být nemůže. Mě zajímá, co se stane, když to rozmáčkneš, chci použít to kladivo. Chceš použít kladivo, dobře, tak já to dám jeden. Jeden jde takhle. Ale tak můžeš to zmačkávat. Vím. No bum. Já chci zkusit taky jeden. Jo, vypadá to jako... Toto už je kakaový jako prášek trochu. Mm. Já chci zkusit jeden. To máš čichnout, jestli to je jako kakaový? Je chodná ten slimek teda. Ale i ten mus je taky hořký takový kakaový. Je to nechutná. Můžu to zkusit? Můžu prosím ten zbytek, já to chci. Je nechutná ten mus. Nepočkej, to já ti dám, ale zkusíme čtyři kusy teda osmažit, opražit, jenom co to provede. I don't know. Tak to můžeme zase koho líčit třeba. No, jako líči, přesně. No. Nebo si tady vem normálně jeden ten tubík a fakt ochutnej si ho a vevnitř je hořký, jak to zkusneš, tak je to hořký. Tak je to dobrý. Ano, správně. Že jo. Líčí je lepší. Ještě vydrž, ještě vydrž, dám ještě něco bude. Teď to rozkousla a už se to děje. Jo. Tohle dáme na YouTube, dobrý. Jo. Jedna matka ochutná. Tak to nemohlo vypadat. Dělej. Kam natáčíš, blbče? Matka málem umřela přesně. Mě zhyne, dej boj mu je bob.
bobby.